Už. Teď. Tak, to je Hallstatt. Teď tu máme jist komentáře. To je scenérie. Je to ledový. Fakt jo. To bude vidět. Co ty? Dobrý. Tak pojď. Pojď, makni. Můžeš jet? Já tě natočím. Já bych tě rovnou natočil. Ja,
Peťa odpočívá. Ano. Takový střed. Tak co? Jak se ti líbí výlet? Z kopce. Nelíbí, protože jsem měla do kopce. Furt si stěžuje, pořád. Brečí. Ale máme krásný výhled. Kde je ten pičko? Вот такие чеки, да?
Dann haben wir unseren Stärksten, unseren Rückpicker, meine Damen und Herren, und zwar ein Mann wie ein Baum, sie nannten ihn Bonsai.